Martine, dobrý den. Dobrý den. A další unikátní místo, s váma to je jedno velké dobrodružství. V posledním díle to byl nový moderní vlak a dneska, jak jste mě poučil, toto je videokonferenční místnost pro krizová řízení. Petře, vítejte v krizové místnosti. Já když tady kdykoliv sednu, tak mám pocit, že jsem tady strávil mnoho hodin času ve svém životě při řešení například uprchlické krize nebo věcí týkající se covidu a dalších mimořádností, které jsme tady v kraji v uplynulých letech řešili. A na to navážu. Dnešním tématem obecně bude to vaše téma, tak to můžu říct, a to bezpečnost i v návaznosti na vaši minulou profesi, a to policejního prezidenta Policie České republiky, kde jste se toho spousty naučil. Martine, když se podívám do novin, na internet, kamkoliv do televize, tak to jsou války, demonstrace, dezinformace, teď kontroly na hranicích v rámci imigrace. Jak vy vnímáte obecně bezpečnost v tom kontextu České republiky? Přiznejme si, že dlouhý léta naší společnosti jsme si zvykli v souvislosti s bezpečností se bavit prakticky jenom o kriminalitě. Si pamatuju doby, kdy ta kriminalita byla na vyšší úrovni než v současné době. A možná jsme si tak často neuvědomili nebo nedocenili to, že by ta bezpečnost se mohla zhoršovat i v jiných aspektech, že by tady mohly vznikat bezpečnostní rizika, které jsou spojeny nejenom s tou vnitřní bezpečností, ale i s těmi problémy, které jsou kolem nás. Máte pravdu, že my žijeme nebo jsme dlouho žili v tom blahobytu, v tom komfortu, v té bezpečnosti. Můžeme nějakým způsobem definovat konkrétní rizika v té České republice? Vnitřní bezpečnost je samozřejmě vždycky nejvíc spojená s tím, jak ty lidi vnímají ten pocit bezpečí, jestli mohou vyjít na ulici, jestli se nebojí, že někdo okradne, přepadne a podobně. To znamená, vždycky se budeme bavit o míře kriminality, ale mám pocit, že si intenzivněji uvědomujeme, že ta vnitřní bezpečnost je spojená i s tím, co může ovlivňovat celý ten pocit toho bezpečí právě díky těm vnějším vlivům. Takže dneska opravdu asi to nejzásadnější, co musí ten bezpečnostní zpravodajský aparát toho státu řešit, jsou věci týkající se migrace, terorismu, kyberkriminality. Teď asi jednoduchá otázka, ale věřím tomu, že na to bude těžká odpověď i v těch konsekvencích těch konkrétních řešení a věcí. Ale co s tím dělat v dnešní době? Musíte mít připravený bezpečnostní a zpravodajský prostředí. Ten stát musí fungovat a umět spolupracovat. Ono to totiž není jenom o policii, o počtech, o penězích, které do toho systému dáváte, nebo i o připravenosti policie a zpravodajských služeb na konkrétní bezpečnostní rizika, ale je to i o schopnosti pojmenovat si ty rizika a naučit se spolupracovat nejenom v tom vnitřním prostředí, ale i třeba v rámci mezinárodní spolupráce. A pojďme si říct příklad. Nedávno jsme tady diskutovali o znovu zavedení kontrol na státní hranici v souvislosti s migrací. Ty kontroly tady probíhaly tady roky, akorát, že jsme v určitým okamžiku po vyhodnocení bezpečnostní situace ty kontroly soustředily uvnitř České republiky a protože se ukázal trend, že se znova zachytili větší počty migrantů nebo že jsme měli tady nějaké informace, poznatky, že organizovaný zločin využívá ty cesty ve střední Evropě k tomu, aby migrace pokračovala směrem dál na západ, tak díky těm všem informacím, které ta společnost bezpečnostní prostředí má, tak se znovu zavedly kontroly přímo na státní hranici. To znamená, nejste jenom v těch centrech, dopravních uzlech, jste přímo na státní hranici, jste nejenom na těch hraničních přechodech bývalých, ale jste i na zelené hranici a zajišťujete tou hlídkovou činností kontrolu. Ale to je málo. Když se budeme bavit o migraci a když se budeme bavit o tom, jako co třeba ta policie nebo zpravodajské služby mají dělat, tak samozřejmě se mají zaměřit na organizovaný zločin. Na ty lidi, kteří to nejenom organizují, ale kteří jsou třeba například těmi převaděči. A je zajímavý, že když jsem se koukal na statistiky, tak za minulý rok policie zachytila 173 převaděčů, v letošním roce už jich je skoro 390. O čem to svědčí? Že ta policie, kromě těch běžných kontrol, pracuje v tom prostředí především s informacemi na tom, aby odhalila ty skupiny. A k tomu potřebujete ale už to zmíněnou spolupráci se Slovenskem, s Polskem, s Maďarskem, reagovat na to, co je v tom Německu a tak dále. A to si myslím, při jakýmkoliv bezpečnostním riziku musíte včas vyhodnotit a ty síly, prostředky a tu schopnost spolupracovat musíte vrhnout na řešení toho problému. Já se ještě vrátím v tu dobu, kdy jste byl policejním prezidentem Policie České republiky. Je to už pár let, ta doba se celkem turbulentně mění. Překvapí vás dneska něco, šokuje vás něco, co je nového, co je opravdu třeba desinformace, dneska internetové prostředí? Je něco, co opravdu vás dokáže překvapit? Když jsem byl policejní prezident, tak ta kriminalita byla opravdu trochu jiná. A je to daný těma riziky, o kterých se tady bavíme.
ale ono to není jako šokovat, ale vždycky si uvědomím, jak vlastně ta bezpečnost a ty problémy, které jsou s tím spojeny, jak trošku jako mají náskok a jak je vlastně důležitý v době toho relativního klidu a míru tlačit na policii, zpravodajské služby, na všechny ty složky, které tu bezpečnost můžou zajišťovat v České republice, aby jako včas reagovali, aby byli schopni se na to připravit, aby nové metody, prostředky a tak dále prostě byly použity na to, co je vlastně v tu chvíli nejvíc rizikový. A to jsou ty věci, o kterých jsme se tady zmínili. A ono to má jiný konsekvence. Ještě vzpomeňte, kdykoliv je nějaká krize, když použiju furt tu migraci, tak politici, jednotlivý státy hovoří o tom, co se má udělat. Změní Schengen, Dublin, musíme se domluvit na společných kontrolách. A jako by ten problém, když odezní, protože ty státy začnou dávat najevo, že se tomu věnují, tak i ten organizovaný zločin možná jako v tu chvíli není tak intenzivní a aktivní v těch věcech, třeba například migraci, a najednou ten zájem o změny poleví. A to je to obrovská chyba ty naší společnosti, že v tomto směru nejsme vždycky ten problém schopni zanalizovat, pojmenovat a opravdu trvat na tom, že musí doznat nějakých změn, nejenom těch organizačních, legislativních, ale i v tom přístupu, jak chceme třeba migraci řešit. A jako já to řeknu na rovinu, Schengen Dublin, o tom se bavíme desítky let, že je potřeba nějak modifikovat. Nemodifikuje se. Co nastane pak? Ty národní státy si vlastně uvědomí to riziko dřív, než ta celá Evropa. V tom konkrétním místě, například, když se bavíme o těch migračních trasách z východu na západ přes střed Evropy, a začnou reagovat na to sami. A je úplně jedno, kdo to vyvolá, tu poptávku, jestli Německo a donutí Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko, aby se tomu problému věnovali daleko více. Jenom se prostě ukazuje, že ta Evropa v tom celku není schopná včas reagovat, anebo dotáhnout ty opatření dokonce. Že vlastně ty národní státy jsou pak nuceny, protože se bavíme o tom pocitu bezpečí. O tom, že to bezpečí stejně ten stát zajišťuje pro ty své občany. A jestli něco z někoho znervózní, například v souvislosti s migrací, no tak nebudete čekat na to, až se někdo tam jako konečně uráčí komplexní řešení dát na stůl a nechat ho schválit v rámci celé Evropské unie. Martine, já teď z vás cítím úžasnou energii, jak o tom povídáte. My jsme si o tom bavili i mimo kameru, že možná někdy by nebylo od škody být trošku tvrdší. Nemáte ten pocit i v rámci Evropské unie, i možná České republiky, vy do toho vidíte mnohem víc než my, že by bylo dobré víc za to zatáhnout i v rámci bezpečí, protože těch témat je spousta. Jste to zmínil, že se to uhněte, pak už to nedotáhne. Žijeme ve společnosti, já jsem na to rád, kde existuje mnoho svobod a máme plno práv a budu ten poslední, který by chtěl na tom něco změnit. Ale jakmile bezpečnost a jejich rizika se mění a přináší nám nějaké nové zjištění, že třeba tohle to nás může ohrožovat, že tohle to je prostě problém, že se s tím musíme nějak umět vypořádat a podobně, například s migranty tak jsem přesvědčený o tom, že ve vyspělé společnosti, kterou Evropa určitě je, má nastat minimálně odborná diskuze, která bude hledat alternativní řešení, změny v legislativě, přístupu těch států, ve využití těch sil a prostředků a podobně. A to mám pocit, že o tom spíš víc mluvíme, než abychom něco měnili. A to si myslím, že je naše slabost. A jako docela rád vnímám některé ty informace, že tamhle Francie v souvislosti s tím, když někdo poruší pravidla pobytu na území Francie, třeba v návaznosti na terorismus, na věci týkající se různých projevů, s kterými ta společnost nesouhlasí, antisemitismus a podobné věci. Takže uvažuje o změnách, které budou znamenat, že bude hledat řešení k tomu, aby se s těmihle osobami byla schopná vypořádat třeba tím, že nebudou tady s námi žít v Evropě, že nebudou nás ohrožovat ty bezpečnosti, že se budeme bavit o tom, jakou nelegální migraci tady chceme mít, respektive jak chceme pracovat s těma lidma, když požádají o azyl v každém státě, a nebo jestli se opravdu soustředíme na to, že budeme se bavit o lidech a o oblastech, které třeba chceme řešit i tou legální migraci. Ale tohle to všechno jakoby je na rozhodování nás politiků. A mám takový pocit, že když je úplně nejhůř, tak to líp funguje na ty národní úrovni, ale velmi komplikovaně se domlouváme v rámci Evropy. A já bych docela si přál, abychom to nenechali dojít do opravdu krizí, které už jako budeme pociťovat všichni na těch běžných životech. Martina, tak tohle byla bezpečnost v návaznosti na státní a evropský aparát, ale mě by možná zajímala ta široká veřejnost, protože vzpomínám, když jsme se bavili o dopravní bezpečnosti, tak vy jste akcentoval a zdůrazňoval pravidelnou prevenci. A máme tady fenomény, pojmy jako dezinformace, kybernetický prostor.
Jak se vlastně může stavět široká veřejnost k tomuhle velkému tématu bezpečnost, třeba na internetu? Dezinformace jsou samozřejmě obrovský fenomén, ale přiznejme si, že žijeme rádi ve společnosti, kde nám nikdo neučuje, co si máme myslet. A z tohohle pohledu asi nejlepší prevencí je správná komunikace, vysvětlovat jednotlivé problémy, které ty společnosti jsou. A pokud se týkají i bezpečnosti, tak tu bezpečnost umět zajistit a využít k tomu nejenom ty subjekty nebo ty prostředky, které máte dispozici, ale i samozřejmě reagovat na využívání možností nových technologií. My se tady bavíme o kyberbezpečnosti, ale přiznejme si, to není jenom práce policie. Tady je mnoho dalších jiných subjektů, složek, který se ty prevenci nebo minimalizaci problémů v souvislosti s kyberkriminalitou věnují. A znovu se vracíme k tomu, že prostě připravujete ty jednotlivé složky toho bezpečnostního a zpravodajského aparátu na to, aby byli schopni včas reagovat, spolupracovat. A já si pamatuju doby, kdy ta spolupráce byla možná složitější, prostě některý to konkurenční prostředí vlastně ji podporovali. Ale jestli se chcete věnovat problémům, které jsou opravdu rizikem bezpečnosti, tak toto všechno ten stát nejenom strategiemi, které si dává, ale především jejich naplnění musí zajistit. Martine, bavíme se o bezpečnosti. To je široké téma. Já si teda furt neskromně myslím, že nejenom Evropa, ale i Česká republika je bezpečná země, i když ty války hrozby jsou pár kilometrů od nás, stále tak to můžeme říct. A co bychom v tuhle chvíli, nebo ještě jinak, kdybyste dneska mohl být odpovědnou osobou za bezpečnost naší zemi, co byste vy udělal? Jaké by byly konkrétní kroky, řešení? Určitě bych se soustředil na to, abychom měli nástroje pro bezpečnostní a zpravodajské prostředí, aby účinně tu bezpečnost mohlo zajišťovat. Žijeme v právním státě, tak se pojďme bavit o legislativě. Pojďme diskutovat odborně o tom, jestli jsou potřeba změnit některé právní normy, které upravují pravidla hry. Bavíme se o migraci, zákon o pobytu cizinců, zákon o azylu, nebo budeme usilovat v mezinárodním kontextu o změny ve věcech Schengenu, Dublinu a podobně. Není to jenom o tom. Jsou tady nové fenomény, máme je dostatečně postižený třeba v rámci trestního práva nebo věci týkající se těch různých akcí, projevů, kdy některé záležitosti jsou upraveny tady právními normami a to rozhodování nejenom policie, ale i ostatních orgánů se jimi musí řídit. Takže pojďme se bavit o tom, jestli ta změna bezpečnostní situace by nás neměla nutit, především stát, zákonodárce, k tomu, aby ty podmínky, ty nástroje pro fungování toho bezpečnostního zpravodajského aparátu při dodržování svobod, na které jsme si zvykli a práv, které máme, aby se případně modifikovaly. To si myslím, že je obrovský téma, je velmi citlivý, já si jsem toho vědom, ale musí se řešit. No a pak k tomu potřebujete to funkční, bezpečnostní zpravodajské prostředí. Potřebujete mít dostatek lidí, peněz, potřebujete mít jasný plán, strategii, tu potřebujete naplňovat. Někdo nad tu strategii musí stát a říkat, že to je ta jedna z priorit České republiky. Musíte umět spolupracovat s mezinárodním prostředím a podobně. A tohle všechno pak vytváří komplex toho, že vlastně jste připraveni zajistit tu bezpečnost v tom státě. Martine, bavili jsme se o tom, kdy byste byl, ale probíhá nějaká komunikace z vaší strany směrem k vládě České republiky? Myslím, že je dostatek příležitostí, jak se člověk bezpečnosti může vyjadřovat především v těch odborných debatách, případně při různých dílčích jednání. Ale řeknu příklad, tak sedíme v místnosti, kde jsme tady řešili různé krizové problémy a teď probíhá velká diskuze o změnách krizové legislativy. To je přesně ono, co zajišťuje stát, co budou zajišťovat kraje, jak bude fungovat integrovaný záchranný systém, jestli ten integrovaný záchranný systém má být změněn, jestli tam máme doplnit různé další subjekty, které nám pomáhají při zvládání těchto mimořádných situací a podobně. Takže těch témat, dejme tomu strategických, je velké množství. Tam si myslím, že kompetence je jednoznačně toho státu. Lidé, kteří jsou z odborného prostředí, mají se k tomu včas vyjadřovat, mají říkat různé návrhy řešení, tak abychom byli efektivní, abychom si s tím uměli poradit, abychom jenom nedeklarovali něco a pak jsme byli bezzubí při ať už preventivních nebo represivních aktivitách, kdy ten stát tu bezpečnost musí zajistit. Ale
ale je to i ty každodennosti. A já to vnímám například v souvislosti s tou krizovou legislativou a vůbec se mi nelíbí nápady typu toho, že ovšem bude rozhodovat stát, my to budeme vykonávat, platit a se v podstatě budeme jako nějaký jako jenom přenášeči informací. Ne, my tady v tom regionu žijeme, my si uvědomujeme v těch velkých bezpečnostních problémech, jak to ovlivňuje tu každodennost toho regionu. A tohleto malým vlastně platí pro celou Českou republiku. A myslím si, že všichni, co se k něčemu takovému vyjadřují, si to musí uvědomit, protože myslím, že může nastat situace, kdy jenom ty slova nestačí, kdy opravdu budeme potřebovat připravený systém funkční a kdy budeme muset vědět, že některé věci se třeba budou postupně měnit. Martine, moc děkuju, bylo to velké téma a na závěr jsem osobně velmi rád, že žiju v bezpečné zemi. Děkuju vám a zas někdy. Já jsem přesvědčen, že žijeme v bezpečné zemi, ale to ještě neznamená, že se v této době nemáme připravovat na všechny možné rizika, které nás do budoucnosti mohou čekat. A to si myslím, že je odpovědnost nás, kteří můžeme tu bezpečnost měnit. Děkuju. Já také děkuju.